další part Robloxu. Takže, ježišmarja, to najde. Čau všichni, vítám vás v dnešním videu a v dnešním videu si zahrajeme Roblox. Druhý part Robloxu, jak hraju Roblox. A posledně jsem natáčela před 8 měsíci a před 2 lety. Před 2 lety ve videu jsem říkala, že se omlouvám, že moc nenatáčím, že nemám čas. Ale to je úplná kravina. To je úplná kravina. Teda, ne, před 2 lety jsem si říkala. Ne, já jsem říkala ve videu před 8 měsíci, že se omlouvám, že nemám prostě čas na to natáčet videa. No to je kravina. 2 roky nenatáčet videa, nebo rok a půl. To by skoro každý den jsem měla čas. Skoro každý den. O víkendu aspoň jeden den určitě. Takže jsem prostě jenom spíš nechtěla. Teďkon někdy jsem si vzpomínala, asi jsem spíš nechtěla. Dneska jsem prostě si vzpomněla a řekla jsem si, hej, já mám chuť něco natočit. Takže teďkon natáčím a jdem se zahrát Roblox. Takže hned mě tady zaujaly tyhle 4 hry. A zahrála bych si první teda tuhle. A jo, tyhle ty knedlíčky jsou mega, jakože teďko nově, nevím jestli nově, ale já teď znám nově, že jsou prostě trendy. A jakoby, já mám jednoho malinkýho. A je mega cute, ale už jsem fake, ještě je to blbost. Je to blbost. Přejdu na další, a další, ono se to přeskočilo, ale další by měla být tato, potom tato ještě, potom ještě nějaká, ale ona už tu není. Tak nevadí, no. Ale tuhle dáme další. Ta mě hodně láká. Jakoby... já jsem holka. A tohle mě láká, tohle postava. Jo, tohle je hezká. Tělo chci mít tělový normální, že jo? Dobrý, tak. Takovouhle postavu chci mít. Ježíš, já neumím obyt. Já jsem to říkala i v tom videu. Takže, jaký chci, tak jakoby já neumím to, ale asi chci ten obličej než, takže tohle než krk? Nevím. Ale chci obličej, ok. Tak jdeme dál. Ono se to posouvá do háje. Do háje já neumím. Takže já jsem říkala v tom videu, na to, že neumím dát oby, tak je to dobrý.
Jakoby. Dispense. Random pens. Já nevím, jestli bojím, že ten random bude hnusný. Dám random. Je to hezčí, dobře, že jsem si vybral. Jasně, jak jinak. Všichni by řekli ještě, že jsem si vybrala tenhle, kdyby to bylo hnusný. Ne, mně se fakt líbí víc, než jsem ty. Je zase random. Tričko. No, pačinku fakt nechci. Takže dávám random. Oh. Ale je to podle mě lepší než pačinka. Ne, počkej, já jsem girl. Já jsem šla po klučičí stezce, no to je jedno. Oh my god, to byla zvládnu jenom holky, že jo? Kluci zvládnu. Ale ty vlasy jsou upřímně hezký, ale jakoby... Třeba ty random budou zase hezčí, ale jestli to budou mít takový tvar, tak radši jakoby beru takhle. Ukáž, no jsou hnusný, počkej. No, jde už radši. Ne, kdybych to zahrála znovu, jo? Jakoby... Mě to baví si to vybírat. Ježíš, hrtěnky, tak jako, jestliže je to uhol, tak... Tohle vypadá víc těžce, jo. Ježíš, já jsem si myslela, že jsem tam skočila. To je strašně divný obíčko, ale to vybírání mě fakt baví. Co to je? Core blocks? To je nothing. Asi nothing. Nechci. Ježíš, to je... Jak je to dlouhý vůbec? Oho. Tak to budeme hrát ještě dlouho. Ale celkem mě to baví, jakože rozhodně víc než ty knedlíčky. Mimochodem, jak už jsem říkala v minulém videu, tak bych byla ráda, kdybyste si mě přidali, ale nevím, jestli to jde, ale jako byla bych ráda, kdybyste mi napsali, že jste moji fanoušci, protože jakože já nechci všem přijímat žádost o sourozený. Ještě kdybych vám to, přijmout žádost o přátelství. Kdybych vám to přijmula, tak mi když tak napište, že jste moji fanoušci a vím. Pokud to nenapíšete do jednoho týdne, tak si vás odstřelím. A tady, I will do it. Já chci oči, ale to nejde, asi to vypadá, že je to za Robuxy. Nice. Random, nechci tohle fakt. Je to lepší pímně, než tam je malovátka, tak malovátka, ježiš, asi to někde říká. Oh. Aha, no. Malovátka. Jo, jasně, malovátka. Jak to, že mě to nezabilo? Co to? Jakože, já nevím. Jakby nechtěla bych nic z toho, jakže tohle, jestli to bude mít takový tvar, tak jako radši tu kočku, ale no, kočku. Ježišmarja. Okay. Oh my god, tam jsou jahůdky a nějaký nevím co. U kluků. Nevím co je u kluků. Jo, posilka, jo, a to nejsou jahůdky, ale pusy. Tak jakoby, jako a jaholky mají rády posilku, že jo. Jakoby v tomhle videu bych chtěla i jakože udělat reakci na to video, který bylo před 2 lety, protože na to před 8 měsíce jsem se dívala. Ale jakoby nevím, jestli to stihnu, protože mám fakt jenom chviličku. A tady nějaký náhodný asi sluchat. To budou nějaký nebo to jako, tomuhle se moc nehodí, jakože toto, jakože ne. A nějaký sluchatky by se hodily, takže si sluchátka. Jo, tak to nebudu sluchat. Ale nejde to moc vidět, ale je to tenhle náhrání. Což je celkem hezký za mě. Tady to jde vidět. Tak, takový mega. A teď, kdybych takovýhle měla prostě normální v Robloxu, dokud bych to nezahrála znova. Myslím, že bych takovýhle outfit místo toho normálního, hnusného, čistého měla tenhle, tak jako by byla bych, když se mi úplně nelíbí, jasně, spadnu až tady. Kdybych měla takovýhle, tak by se mi líbil víc, i když ta kšiltovka je fakt jako crazy. Ale zároveň ta kočička je cute, kdyby neměla cute. Zároveň ten outfit je taky celkem dobrý, jakože jsem ráda, že jsem si nevzala tričko s kačenkou. A
jako ty kalhoty, jako ty černý nebyly špatný, ale... A já si to teď můžu vyměnit? Že by to šlo, no. Řečeno. Doufám, že teď u těch laků nespadnu znova. Že mě to fakt nebaví chodit tam zpátky. Jasně, málem jsem spadla, jak jinak, že jo? Nebo jsou kartěnky, jakože, které jsou takhle, a ne prostě tuha. Taky může být. Baťužek, omg. OMG, tenhle je hezký, zároveň tenhle může být hezký, protože tenhle není až tak moc hezký. Ježiš, já mluvím úplně divně. No, vezmu si asi ten, který nevím, vypadá. Tak to jsem si fakt krásně vybrala. Budu vedle sebe nosit velkou, nádhernou kytičku místo krásného baťůžku. Jasně, není problém. Jako to je fakt divný, měla jsem mít takhle kytku. Ale ok, jakože. Random. Cože? Může být mít buď random zase kalhoty, takže jiný anebo jiný vlasy. Kalhoty jsou, no, tam se kalhoty ukáž. Ale tak boty, ne kalhoty. Nebo já nevím. Ne, kalhoty jsou jiný a i s botama jsou. Ty boty jsou mega hezký. Jakoby. Vidíte ty botičky? Botičky jsou mega hezký. Nevím, co by bylo v těch vlasech, ale tyhle nejsou tak špatný, takže já jsem ráda, že jsem si vybrala ty kalhoty. Já neumím anglicky lidi. Nehejtujte mě. Nehejtujte mě. Ježíš, já fakt mluvím divně. Ježíš. Čau. Padla jsem až sem k té kočce. Ježíš Maria, teď budu muset všechno líst znova, já jsem fakt skvělá. Je, tady už jsem lezla dvakrát, to si vzpomínám. Jo. Já to budu stříhat ty skoky. Ne, nebudu. To je prostě to videjko, jo, ale... Prostě... Co mě to tam. Mám to stejný, nebo se to změnila? Mám to bude to stejný. Pomoc. Lidičky, tohle... Crazy. Jako crazy. Jako byl Ludovo 6 jsem kvůli toho, že 6 byla moje nejoblíbenější číslo, teď už bych byla Ludovo 15. Jak by se vám líbilo, kdybych byla Ludovo 15? Kdyby... I don't know. Já, hej, proč jsem jako reálně nešla tady má? Hej, dá se to změnit? Nedá se. No tak nic. Zkusím to... Hej! Jakoby... Já bych spadla až na ty malovky. Ne na ty rty. Hej! No. Lidičky, tady je nějaký světlo naštěstí, nebo já nevím, jestli to mám nějak bublí, ale jakože abych to zabila. Tady jsem se vybrala ty kalhoty, co jsem za ně mega ráda. Jakoby... Ta kytka je fakt šílená. Tady někde jsem spadla, takže si budu dávat bacha. Jo, tady jsem spadla. Jsem prostě divná. Teď jiný triko, anebo jinou šiltku, tak radši triko. To je mega hezký. Jsem ráda, že jsem si dala triko, jakoby já jsem ráda za všechno moje rozhodnutí, jo, ale jakoby... Jako šiltka je hrozná, ale jakoby bála bych se, že to nebylo o nic lepší. Mě nezabíjí ten laser, to je zajímavý. Je to fakt mega hezký. A teďka změnit si to, anebo batoh. Batoh se změní, vím jedno, co to bude, hlavně to. Oh my god, lepší než kytka, mnohem lepší. Mnohem lepší, jakože fakt mnohem lepší. Můžeme si to potom zahrát ještě jednou a to bych dělala, že jsem kluk, takže bych musela i přemýšlet nad tím, že jsem kluk a ne a jak se mi to líbí jako holce. Prostě měla bych to dělat takže jak se mi to líbí jako klukovi, protože budu hrát jako kluk. S vámi můžete napsat, jestli do komentářů, jestli se vám líbí tyhle
tyhle ty videa z Robloxu, nebo co byste chtěli za jiné videa. A tak. Jej. Já už nevím, co mám říkat. A tady už je konec? Ne. Já nechci, aby byl konec. Takže tady mi ohodnotí outfit, nebo co, nebo co to je tady? Ne, restart, aha. Halo. Jo, já tu chci jít. To by bylo jakože druhý kolo nějaký. A to si to musím jakože takže jedu znova. Restart a jdu za kluka. Za kluka, ale jakoby jdu za tohohle kluka. Jakoby. To je hnusný. A tady si dám tuhle pleť. Jo, jdu za kluka. Tak super. Já jsem tady na začátku, já jsem šla za holku, jsem myslela, že jsem šla za holku. Já nevím. Takže buď takovýhle jako kluka, nebo takovýhle tričko modrý. Nebo já nevím, co to je, jakože kluk je takový chybiďák. Co jsem lička, já jsem dneska ze sebe v šoku. Takže tenhle face dám, jo. Tohle je můj brácha, přesně. Ach jo, se chce brečet. Ach jo, co dneska mluvím tady. No. Bez tak, jak to budu pouštět, tak to bude mega trapný, no, ale to... Tak, random, nebo to, jestli to bude stejně... Jsem kluk, takže bych dala toto. Jo, to je mega hezký. To vypadalo jinak, ale ne. Jakože na kluka je to mega hezký za mě by se to jako na holce nelíbilo. Pečenka, dáme pečenku klukovi. OK, New York. Tohle jako holce by se mi moc nelíbilo, ale klukovi možná jo. Napište mi do komentářů, kluci, jestli by se vám líbil ten outfit, který dělám za kluky. A holky, který dělám za holky. Random nebo tenhle mi přijde hezký. Doufám, že si někdy budu moct změnit vlasy. Ach jo. Já jsem se neuvědomila, že já jsem zapomněla, že to není jakže podle toho tvaru, co tam je. Že škoda. Nothing. Já se snažím být angličan, ale moc mi to nejde. Nothing. Až se naučím víc anglicky, tak můžu zkusit udělat video, ve kterém budu mluvit jenom anglicky, ale tak to bude asi až budu na vejšce. Teda já až budu po maturitě. Random. Ty vogy. Romantik, hej. To tohle zase je. Všichni kluci mi napište, co to je, protože já vůbec nevím. Nebo i holky, který to znáte. Ježiš, kšilka. Tak jakoby... Tudla. Tady nejdu ani vidět tak ty vlasy, to je skvělý. Tady je holka. Aha. Hej, vždy holka do kluku. Já jsem malem šla také. Tady jdeme do posilky. Chci mega chodit do posilky, ale ještě ne. Ještě nemůžu. Jakoby já jsem mohla chodit do kroužku do posilky, teda do tábora. Ale jakoby já zrovna ten týden jsem na dovolené, nebo týden, to je pondělí, středa, pátek. Já jsem buď na dovolené, nebo mám jiný tábor, takže bohužel. Oh my god, VIP. Jo, já nevím, já dám ten random. OK, tak to je nějaký lupič asi. S kytkou puse. Lupič, který chce zbalit holku, to se mu asi nepovede. To je zas co? To je nějaký klíč od auta nebo co? Já nevím. Ach jo, nedohaj! Jde jít zpátky, to je tak hezký. Já fakt mě se nedaří dneska. Já mluvím divný věci, divně hraju, a potom to bude ještě trapný to video, trapně to sestříhám. A jo.
tady jsem si dala co? Tu náhodnou, že? Ano, přesně, tak. Já jsem spadla na těch klíčích, takže opět nenávidím klíče od auta. Miluju auta, jo. Teda co? Mega se těším, až budu zase. Mega se těším, až budu řídit. Mega. Ježišmarja. Kluci teda. Podle mě. Jakože záleží jaký kluk. Jestli to je nějaký kluk ve kalke, tak rozhodně tohle, jo. Ale tohle vypadá jak glupič, takže spíš random batoh. Jo, super, kámo. Nevím, jakým klukům, třeba hudebníkům by se to možná líbilo. Tohle je zase co? Nějaký alkohol nebo já nevím. Strojek na fousy. Random. Je super, teď tam nejde vidět tak šilka, ale jsou to mnohem hezčí vlasy zároveň. Jo, super. Ne, já jdu zase na ty klíče do háje. Já miluju auta. Já jsem vám spadla. Ližičky, já jsem fakt mimo dneska. Já nechápu, proč jsem chtěla natáčet zrovna dneska, lidi. Ach jo. Mimochodem doufám, že to je lepší kvalita než předtím, protože mám nový počítač a i novou klávesnici a i... No, nový sluchátka úplně ne, ale jsou to prostě jiný sluchátka. Jsou starý, ale jiný. Mikrofon. Jo, jsou to, já vám to přiznám, jsou to trapný malinký sluchátka s drátem. Ale jakože pro mě to trapný není, jakože za mě je to mega dobrý. Počkej, co to bylo? Za mě je to mega dobrý, protože prostě je tu i ten mikrofon a je prostě hustý. Mně se to líbí víc než bezdrátový sluchátka, anebo ty velký. Je fakt, jakoby jiný batoh určitě chci. Jo, ten je lepší. Za mě. Jako, ten je podle mě, jakože takový basic, že je i pro holky, i pro kluky. Další basic boy, ježiš, sorry. Tomu jsem teď nahodila smutný vibe. Ježišmarja, to by bylo tak dobrý, kdybych tohle všechno teď stihla hajo. Já si dám jiný brejle. Jo, mám brejle, nějaký hustácký brejle místo růže, což je dobrý. Počkej, je to místo jo, je to místo růže, dobrý. Konečně už nemám tu růži. Mně přijde, že u toho kluka je to delší než... Ježiška. U toho kluka je to delší než u té holky, ale už jsme na konci. A jej, máme to za sebou. Tak. A přijím to pořád nemůžu, jak to? No, mám to... Ježiš, to je jedno. Takže jdeme to zahrát další. Ale nevím, jestli stihneme. Tohle je to, co už jsem hrála? Nebo ještě ne? Nevím. Hej, zahrám se Rivals. Zahrám si Rivals, hej. Jo. Já říkám, že jo. Zahrám se Rivals. Já jsem mega dlouho nehrála Rivals. Stejně jako mega dlouho jsem nehrála Roblox. Protože jsem myslela, že ho nemám na tom počítači stažený. Oh yeah. Se všem omlouvám, který nemáte čas. Díváte se na to. Moc si toho předtím. Teď se vůbec někdy dá. Je to ten černý zvuk. Počkám jsem druhým videu. Já jsem mega dlouho nehrála. Já se bojím. Dám arénu, to je úplně vždycky, ale jakoby nubácky. Ale jakoby se potřebuju. Tady je to easy. Počkej, tak to si vezmu. RPGčko, tady si vezmu tohle, tady si vezmu tohle a tady si vezmu, já nevím, třeba tohle. Ne, já jsem si měla, že tam to... Jdeme. Jakože já jsem tam dlouho nehrála, takže se mega bojím, ale OK, já jsem zvyklá na Minecraft. OK. Dobře, že jo, dotleskejte mi v komentáři. Hej, já úplně blbnu. To
zabila jsem ho. 50. Mám 19 HPček tam nějak, tak jsem dobrá. Ježiš, to bylo mega pygmy. Ježiš, ale tohle hra je mega stavství. Ale už se to bez nepřijde. Ale co jsem chtěla říct se mnou? Nebo spíš pro mě je to už teď pro mě je to teď hnusná vzpomínka. Hodně smutná vzpomínka. Kde? Já bych si tohle chtěla zahrát. A zároveň on se mnou. Lidičky. Teď bych měla jakoby sniper. On už nehraje nebo co? Ani jednou mě nezabil, ne? Já už jsem vyhrála 4krát, aha. Doufám, že teď už hrát bude. Hraješ nebo ne? Počkej, on se odpojil do háje, já jsem nechtěla být. Okej, se vážně bavit. Nevím proč. Co se zahrajeme? Hej, jako kdo máte rádi Six Seven, tak jako nechci vás nějak urazit, ale... OMG. Já si to chci zase zahrát, ale to bude trošku jiná. Ale podle mě to bude to stejný. Ale to je jedno. Já si to zahraju. Mě to bavilo, takže si to zahraju. To vezměla zase jako úplně pěkný. Jako holky. Girl jsem samozřejmě. A dám si tuhle pleč. Nechci být zase... No, ale to je zase... já nevím, to byla zase moc dílí už. Tohle ještě víc, to tohle. Ne, dám si tohle, mě to je jedno. Počkej, zkoukne si to podobný mít pleť i na někde bych se to podobná. A počkej. Oh my god. Oh my god, já miluju zvuk klávesnice. Pošlete mi někdo do komentářů ASMR z klávesnice. So cute. Že by mi to někdo podržel? Třeba? Haló, já jsem tu taky. Sorry lidi. Hej, on mě chtěl vyprankovat. Jakoby, co se děje? Oh my god. Proč všichni prankujou? Já tu počkám, protože jsem hodná. Já to vždycky pustím, ale jakože někde ono... Počkej, tam ty holce, jo dobrý. Jsem tady pomohla, očividně. Tak, tyhle vlasy jsou rozhodně. Jump. Halo. Aha. Pomůžeš mi ty? Dík, bro. Tam je několik holek ještě. Oni mají jiný vlasy, oni si dali asi. Sorry. Ona čeká na někoho jinýho, takže ona se poradí. Ježiš, opět jako vážně vůbec. Ale to je celkem hezký za mě. Jakože bych mě bavilo to ovíčko, než tady to, jakže tohle je to ovíčko, ale jakože mě to musí držet. Tak mě bavilo, když bych normálně. To byla sponečka, aha. To bych možná vzala i tu štětku. To by byla celenka zase. Ale hezky. Počkej, to je Elko. Halo, pustím se někdo.
1 boy, hashtag 1 girl, teda hashtag 2 girl a hashtag 2 boy. Jo? A k tomu dejte, kolik z 10 dáváte těm prstičkám, jak jsem to udělala. No super, už tam někdo doufám nejde. A mogu, já miluju ty tlačítka. Mega ASMR. Tak pošlete mi někdo do toho komentáře prostě ASMR. ASMR. Prostě ťukání do klávesnice. Já mám i novou klávesnici, ale ona mega dobře ťuká. Když bych teď neměla sluchátka, tak prostě bych mega dobře prostě slyšela. Klávesnice bylo by to mega příjemný, ale no, tak jakoby já mám sluchátka, takže nikoho neslyším. Hej, dík. No dobrý, já nevím, hej, sorry. Tohle. Ok. Tady budu zase čem držet, aby oni potom drželi mě. Běžte ale. Držet jedna. Do háje. Co to je jako? Jo, s touto holkou si doufám budeme rozumět. Natálka, počkej, Natálka. Natálka. Já jsem si byla tohle. Já jsem blbá. Až kam jsem spadla, hej. Jsem na klučičem, ne? Nebo já nevím, ale lidi. Až kam jsem spadla, hej. Pojď, kluky, já nechci pouštět ty holky. Třeba bys byl hodný kluk. OK. Já pomůžu ještě. Aha. Super lidi. Jako mě to vůbec nejde. Hej, já na to kašlu. Tak dejme tomu, že tohle je finální postavička holky, jo. A hashtag 2 boy nebude, bohužel. A tahle holka je mega hezká, za mě bych jí dala 10 z 10, to je první bych dala 9 z 10 a tomu první pokovi bych dala 5 z 10. Tak jo, takže zahrám si asi poslední hru. Nevím. Možná poslední. Ok, mě baví mega to vybírat. Já ještě nemám ani normální obličej.
si myslím, že je mám radši, ale zároveň si říkám, že ne pejsci jsou lepší, protože jakože všichni, nebo někteří, když mají prostě alergii na nějaké zvíře, tak říkají, ne, mám radši tamto zvíře a tady to, na které mám alergii, tak nenávidím. Takže některé lidi to mají a jakože já je nemám. Některé lidi, někteří lidi to řeknou a já je mám ráda. Takže, ale potom to, že mi brada fakt nebude urážet zvířátka. Zase lidička, já to nikdy nedokážu. No dobře, dělám ještě tohle. Finálně tohle už nemám tohle. Je. Co bylo lidi? Nevím, no. Tak jakoby co bych si zahrála jako poslední hru. OK. Udělám zhrnutí. Nehezký holky, která udělám z ní hezkou holku. Já nemám hlavu, ježiš, Pam. Víš, to je srdce, aha, to je
jsem fakt nečekal. A ještě k tomu, když se mi ani nelíbily ty kraťata. A tím... oblečení. Měl být před 10 minutama. Nevadí.